vzdálce. Vzdálce prší. Prší. Ale jeden člověk šťastný neprší nikde. Cítí jen teplo u srdce. Ach, Marí Áněz, nenechávejte mě déle trpět. Miluji vás. Ach, mlčte mi se. Mé srdce, vaše láska mě už je zachrání. Ach, pane, nepočte už a nechte mě jít. Již nemohu vás opustit, již je pozdě. Ale Andre, vy nemáte rozum, vždyť můj manžel. Je tak, pane, a komu zvolává? V této chvíle nás. Využijeme jeho nepřítomnosti. 14 dní spolu sami, jen my dva. Ale Andre, to je holé šílenství. A co služebnictvo? Pošlete je domů, dejte jim volno. Ale nebylo by jim to divné? Tak já se jim vyhnu, schovám se. Ale Andre, to je holé šílenství. Ach, Marí Áněz, 14 dní v háji. V ráji. Obraz.
zase nábytek. Nábytek s tvojím dnem. Skříní. Ne, to by byla moc klasika. Přemýšlejme, kam jenom mohli ty deviňakovi ty svoje šperky schovat. Jsou to hlubáci, ale mazaní a podezíraví. Stůl, vojno pod stolem. No jasně, já jsem debil. Ach, to je pán. Dobrý den, pane. Nečekali jsme vás takto brzy. Dobrý den. Čekali jsme vás nejdříve za 5 dní. Doufám, že se vám nic nepřihodilo na té cestě nečekané. A proč vůbec jste pod tím stolem? Nemáte lignovou kolitu, pane? Protože jestli jo, tak to mi říkala jedna kamarádka, že měla manžela a byl trpěl na lignovou koliku. A vždycky, když ho to chytlo, tak to byla bolest. Pane, víte, co ale ona říkala? Že na to pomáhá mátový čaj. Nedáte si mátový čaj, pane? Ano, rád si dám. Ano, pane, dej přinesl. Jen tak jsem se z toho dostal. A pak s Bohem šperky. Dávej bacha, ty žádné ne. A pěkně opatrně. Ale co se děje, Andri? Vy jste tady s někým mluvil? Ano. I ne, Marie Agnes. Vysvětlím vám. V klidu jsem tady pod stolem hledal brýle, své brýle, když v tom náhle vešel Viktor. Ale boha, Andri, uvědomuji si. Počkejte, ta idiot za vašeho manžela. Ne. Kvůli županu myslela si, že mě přepadli křeči. Opravdu. Jo. Má to výčaj, pane. Má to výčaj. Ach, to je paní. Přinesla jsem mátový čaj. Pán vypadal, že je velice unavený a že ho trápí bolestně. Ano, je unavený. Říkala, že mátový čaj. Děkuji, Sofie, děkuji. Proboha, to je strašně nejvíc, jak si mi to vyslovedlo. Marie Agnes, ale nebezpečí už pominulo, nesmíte se tak bát. Poslouchejte, co vám říkám. Od této chvíle neopustíte moje ložnice. Ano. No a snad se přihlédnete, ne? Ano. Nebudete tady celý den župan. Ne. No, tak. Pojďte, pojďte. Sofie! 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 Hruza v tomhle domě snad nikdo není. Sofie! Já jsem zvědavý, jestli se tady někdo tak je to možný. Sofie! Promiňte, pane, že vás se přijde. Sofie! Dobrý den, Sofie. Pane, vypadáte, že vám mnohem lépe. Ale tak je mi celkem dobře, ale jsem trochu unaven, ta cesta mě vyčerpala. Vypadal jste tak unaveně, ale ještě, že mám kamarádku, která mě naučila používat bylinky, protože bylinky, to je to nejlepší, co mě. Já! Například já. No, mám, kde...